Čau, je tu další video a já jsem se rozhodl, že bych mohl udělat takové menší vyjádření k traileru. Nebudu nic zdržovat, prostě se do toho pustím, takže dal jsem si tady akorát zaměstnání hasiče, budu si tak plnit různé mise a sbírat nějaké bodíky za to a prachy, takže pustíme se asi do toho. Proč jsem vlastně asi začal točit tohle video? Dá se říct, že je to taková reakce, reakce jsou dneska populární, takže ano, nazbírat views. Ne, to si dělám srandu. Jelikož se to video nebo vlastně ten trailer stal takový nejdiskutovanější za posledních pár let, nejdiskutovanější nebo takový nejhejtěnější, spíš bych řekl, protože nejhejtěnější bylo video z Vetelska, jo, to bylo snad 13. 15. díl nebo kolikátý a to video prostě zmizlo. Bylo fuč, protože to nemělo cenu. Dáme si tady popadané stromy, když tak, tak, to by mohlo bejti. Šuša, potřebuji hasičské vozidlo s žebříkem, když se tady napravo. No, skvělý, dáme si kropení suchých lokací. No, takže vlastně video z VTLSka to zmizlo fakt jako do dvou dnů nebo do tří, protože tam to bylo celkem dost ostrý a nechtěl jsem to nějakým způsobem riskovat, ale chtěl bych se na něj znovu podívat, bohužel jsem ho vymazal tehda, nedal jsem mu jako veřejné, teda jako neveřejné spíš, takže to je pryč, bohužel. Nicméně, byla tam spousta teda hejtu, asi tak nejvýraznější komentář byl od Ratyho Samp, jestli teda tě čtu dobře, jestli ne, tak se ti omlouvám, a spousta lidí ano, mě prokoukla, že moje angličtina není zrovna nejlepší, což teda potvrzuju, ano, angličtinu bohužel jsme měli takovou horší a i na střední a na výšce už vůbec teďka, takže to takové složitější s mojí angličtinou. Jedna taková nejzákladnější věc je asi, že jsem na to byl sám, nebo jsem respektive na ty videa všechny sám, jako dělám si vlastní grafiku, dělám si vlastní videa, střihy a takové, tož jako je toho celkem na mě moc a nemám někoho, kdo by mě aspoň dělal tu korekci nebo tak, ale Ratyho komentář byl celkem důsledný a hodně tam zveličoval, že je to český server, že vlastně výhradně tam hrajou Češi, že to není žádný anglický server nebo tak, což teda jo, jako souhlasím, jasný, v pohodě, ale mně se to jako anglicky to video líbilo víc, což jako mně to přišlo takové lepší, jo, hezčí, že ty trailery vlastně bývají většinou tak v angličtině. Chtěl jsem zajmout i to zahraniční publikum, ale k tomu se zase dostává Morlox, že vlastně lidi, co si chcou zahrát ze zahraničí, tak prej dostanou kick. Což teda jsem nevěděl osobně, protože když jsem byl v Rakousku, ještě jsme hráli s Grizzlyn, tak jsem tam úplně v pohodě natáčel, jo, a to jsem měl zahraniční IPinu. Proto mě tady tohle to nenapadlo nějakým způsobem, ale jako zase bych to neviděl nějakou hrůzu, protože bylo tam spousta komentářů, že... Moment, kam mám jet? Já jedu zase blbě, že? Byla tam spousta komentářů, že v té angličtině to vypadá fakt lepší, když jsem to potom nakonec dal do té češtiny, co jsem se s tím ještě hrál. No nicméně Raty to pobral celkem jakože vážně, takže byl hodně nasranej. Nevím, jestli mu máma třeba nedala teplou večeři nebo něco takového, že si to přišel tam vybít na mě, jako myslím si, že to stačilo napsat nějak ohleduplnějc. Takže dobře, jestli se tak vyjadřuje, tak to teda beru. Ale potom se tam Raty chtěl opět zviditelnit a vlastně psal tam, že není tam zmínka o gengech. Jako zmínka o gengech, nevím, jak to myslí, protože gengy a firmy tam byly zmíněny a jako nevím, byl to trailer, nevím, jestli jste viděli třeba trailer, který má nějakých 20 nebo 30 minut, abych tam úplně všechno prostě dal, co jsem tam chtěl dát, jenom ty nejdůležitější věci a věci, které byly přidané, prostě takové ty bomby, jo, aby prostě lidi viděli, co tam je, aby jsme se tím mohli chlubit, a když tam bude celé video k komunitě gengu, což vlastně gengy vůbec já nesleduju, vůbec tam nejedu, nikdy jsem nebyl v žádném gengu, nikdy jsem vlastně nespolupracoval s nikým, takže zase nechápu, proč by to tam mělo být. Potom si tam do mě ještě rypnul, že za ty roky bych se měl naučit používat vlastně příkaz Headmove, což si můžeme tady ukázat. Je to příkaz a Tomas mě to teda ukázal přednedávnem, jo, co jsme začali točit snad v februari nebo May update, a říkám, ty jo, ta hlava se mi furt točí, byli jsme vlastně na té lodi. A řekl, tak dej Headmove. Říkám, co, já tak dám Headmove, no, šup. A teďka jako jsem zjistil, že ta hlava se buď točí a když to znovu dám, tak se přestane točit, jo. Moment, jo, už je v pohodě, jo, už když se pojám doleva, tak se netočí, když se pojám doprava, tak se netočí. A říkám, ty prostě to neřekl dřív, ty jo, teď to je úplně boží věc, teď já jsem mohl mít těch videí, co jsme točili, ten nebezpečný experiment, teď to mohlo být úžasné, že já jsem měl vlastně tu hlavu furt vykloněnou, jak kdyby ho měl vykloubenou, jako to jako bylo strašné. A teďka jsem zjistil, že vlastně příkaz Headmove, jo, což mě změnilo celou budoucnost, jo, takže teďka už ty hlavy se nebudou točit. No, ale Raty je pro mě takový rýpálek, jo, natočil si tam na
svůj kanál dvě videa nebo jedno video, kde používá tady tu free kameru a dělá teďka velkého borca, což se mě teda nelíbí. Takže sorry akorát, ale nevím, jestli tady toto bylo nějakým způsobem užitečné od tebe, ale tak jak chceš, no, u mě jsi se udělal obrázek svůj, takže záleží na ostatních potom, jak si tě přečtou. Potom ještě Trips tam byl celkem takový nasraný, jako vyjádřil se tam celkem vulgárně a to jsem s ním chtěl jako natáčet tehdy ty akce, nevím, jestli to myslel jako tak sprdele, že jako řekl kurva, je to anglicky, nebo řekl kurva, jako takovým tím jinčím stylem, takovým tím fakt nasraným, takže proto jsem byl z toho takový celkem špatný, jako že ta angličtina asi nebyla úplně vhodná, ale jak říkám, dělal jsem na tom sám a ta práce je tam přes půl roku, jo, což jsem na tom pracoval za Tomasem. Je tam spousta efektů, které ani nevidíte pomalu, ale jsou tam. Jo, třeba když jsem dělal ten rámeček, nad tím jsem strávil jeden celý den, nebo psaní toho písma na další den. A hlavně, aby to bylo detailní a hodně propracované, jo, po té grafické stránce, jo. Já si myslím, že na tom hodně záleží. A jako když ta moje angličtina, jasný, už se zase dostala zpátky moje angličtině, to zase warning, ano, z warninga je Slovák, proti tomu nic nemám, jo, pozor na to, proti tomu nic nemám, je to fajn týpek a z něho mám strach, osobně z něho mám strach, protože on je Slovák a vždycky mi přijde na nějakou chybu, ať už u toho traileru zase na reálnou zemi, kdy se vrátíme. Ten trailer, na něho se dívalo snad 5 lidí, než jsem ho vydal. Na tady tento trailer ze Super Party se díval pouze jeden člověk a to byl Atomas. Ten jako řekl, že v pohodě, že to vypadá dobře, ale u té reálné Země 10 tam to bylo celkem psycho, protože ačkoliv se na to dívalo nějakých 5 nebo 6 lidí, tak potom vlastně ve výsledku si nikdo nevšiml to slova stři. Jo, nebylo tam střih, ale se ih, chybilo tam téčko, jo. A nikdo si toho nevšiml, až potom warning mě tam napsal, když už jsem, měl snad 10 verzí, kde jsem ještě upravoval gramatiku, jo. Když jsem to posílal ještě kamarádce, aby mě to opravila, tak si taky toho nevšimla, jo. Což teda, proto má z warninga strach a ještě Atomas mě říkal, že warning potom ještě opravoval Atomasovi chyby. A ty chyby měl napsané ještě česky, takže já bych se bál tyho s warningem soupeřit, i když je Slovák proti češtině, jo. Protože on je fakt na to dobrý, takže warningu jasný. Já vím, že jsi mi tam psal ohledně toho slova prezent. Jo, že to mělo být v množném čísle, jak říká moje angličtina is very bad, takže já se toho umím česky, na to anglicky, pak že jo, výraz transport ships celkem očařil, tak jako dobře, ale pojďme pokračovat dál, takže warningu jasný, chápu tě, když tak víš co warningu, ozvi se mi potom do soukromých zpráv, budeš můj češtinář hlavní, jo, já vždycky, když něco budu potřebovat, tak se tě na to zeptám, abych zase neudělal nějakou hloupost. Petr Novák, ten opět se tam vyjádřil takovým způsobem, kterým se vyjádřili lidi Čeci, že proč je zase video popsáno v angličtině, takže jak říkám, bylo to pro ten efekt, jo, že angličtina mě tam přišla taková hezčí, lepší, vypadající, abych zaujmul vlastně to zahraniční publikum, což zase jste mi napsali, že zahraničáři tam nemají co dělat, že dostanou kick. Takže jo, byl jsem teďka se vším poučen, možná kdybyste tak do mě nevalili, tak bych tu češtinu nedělal, ale jo, udělal jsem to pro vás, nejsem parchant. Já si tady dám ještě kropení suchých, já nevím, proč mě to akorát furt háže, když tak nahlásím Atomasovi, že mě to háže furt jednu tady tuto lokaci, když jsou tady. Což nevím, jestli by mělo, ale dobrý. Víte, mě to aj zamrzelo, protože člověk fakt na tom traileru dělal toho půl roku a pak, když to vydá, tak se dozví, že je to všechno skoro špatně, jo, že to musí celé překopat, takže jsem se k tomu vlastně celému vrátil. Musel jsem ty texty přesouvat, musel jsem je zvětšovat, zmenšovat, teďka dodělávat zase to psaní, jo, aby se to načmrkalo u té nové lokace vlastně. A byla to zase práce na dva dny. Zase tam byly pozitivní komentáře, třeba ten Tajný napsal, že Atomas je hodně dobrý partner, což můžu potvrdit, opravdu Atomas fakt je dobrý, si to můžete přečíst, on to sem stejně budu postupně dávat. Třeba Ondris zase se tam zmínil, že je to krásně propracované video, což jako mu hodně děkuju a hodně mě to takhle jako nadchlo, měl jsem z toho radost. No ale tak jako bylo tam více spíš těch špatných než těch dobrých, což jako fakt toho člověka zamrzí. Nicméně já doufám, že jsem se dostatečně vyjádřil k tomu traileru, jak říkám, ještě jednou se teda omlouvám, že to bylo v angličtině,
Do příště se poučím, Warningu, ty mě napiš, ty budeš můj osobní češtinář. Vytvořil jsem teda tu českou verzi, v popisku budete mít anglickou i českou, kdo chce, může se podívat na takovou, která mu vyhovuje. Jo. Tu anglickou jsem teda stáhl pryč, jo, a to nedělá nějaké problémy s těma zahraničníma připojeníma, takže mělo by to být už teďka v cajku. No a budu si do příště prostě muset dávat na tohle pozor. Takže já doufám, že jsme si to teďka nějakým způsobem ujasnili a z tohoto videa už to bude všechno, nemám vám co říct, akorát prostě teďka delší dobu videa nebyly. Bylo to z toho důvodu, že jsem bohužel ležel teďka v nemocnici, takže ty vaše komentáře mě dorazily ještě víc. A možná časem vám řeknu, co se stalo, ale tak teďka to asi rozebírat nebudu, mám to celkem složitý. A takže jo, díky moc, že jste koukali, koukejte naše starší novější videa, dejte odběr nebo palec nahoru, sdílejte zvoneček, si dejte cokoliv, zbytek je teda v popisku videa, iPinu taky máte v popisku videa, takže se mějte a zase někdy příště, zdarec.